Ahoj kamarádi, tady Lukáš. Já jsem dneska úplně nechtěl natáčet, to jsem si říkal, dneska si dám od natáčení jeden klid, ale když jsem přijížděl, tak jsem viděl překrásný vodostroj. Ahoj kamarádi, tady Lukáš. Já jsem dneska úplně nechtěl natáčet, to jsem si říkal, dneska si dám od natáčení jeden klid, ale když jsem přijížděl, tak jsem viděl překrásný vodňostroj tam na té paterské oblasti, jak je ten rozboraný domeček. Jestli to jste mě neviděl, tak to máte v tom videu, jak se staví obchvat. A to jsem to zarazil, jak jsem říkal, vezmu kameru a dotočit na kameru. Tentokrát to budu na telefon. No, telefon tak kvalita taková není. Já se hezky rozmazdím outdoorovou kamerou. A přijdu kameru a teď hledu telefon. No a co já jdu dělat, přátelé, tak já jsem byl vyslán, přátelé, došel nám doma chleba. No a bez chleba se žít nedá. No a protože mám ještě druhý problém, co se týče, už mi nic není, ne že ho tak musí ty vole, ale to ani náhodou, já už mara v tom to není, ale kamarádi, mě už dneska už mara úplně všechno. Já budu točit video o tom, co mě zbylo ze šatníku, a budete se docela divit, že se začínám nadspávat do velikostí, který mě bylo 19-20 let. No a já se jdu podívat na něco, tohle na nějaký obyčejný ošacení. No a právě jdu sem, mrknu kamarádi, sem a pojďte se mnou, co? Jo, to už by mohlo být, ty vole. Teď nevím, jestli tuto, nebo tuto, ty vole. No. Jednoduchá volba, NKRčko má zavřeno, takže já skočím pro ten chleba, no a zase potom domů. Ty vole, to byl šok. Chci jít na večeři, si udělal to. Já říkám, že já se dneska nevařím, dneska si udělám něco lehkýho, ne, a bez chleba. Takže jsem musel pro chleba. No, půjdu sem, přátelé. Zkusíme taky pár nová prodejna. Ačkoliv nepatří mezi zastánce na Lidlu nebo podobně to diskontů, ale můžu říct, jedno je prodejna je hezká, příjemná a docela bych řekl, že i docela jako jsem povedla. Takže, jak jsem tomu trošku skeptický, tak jsem říkal, že toto bude docela dobrý konkurent vedle Globusu. A to už jsem z toho důvodu, ty vole, jsem si na to vzpomněl, že za A Lidl mají jiné ceny. Za B ten Lidl má daleko větší výběr, než třeba Lidl dole na Karlovarský. Takže si jako říkám na druhou stranu, že to bude docela silný konkurent. Jo? A i to řešení architektonické třeba toho parkoviště se mi tady hodně zalíbilo tím. Když se podíváte, máte pocit, že vidíte zelenou. Ano, oni jsou tu tvarovky, to znamená, není to taková ta betonová plocha. Jo, že tam máte ty tvarovky jako na zahradě ve vjezdu. Není to takový ten typický betonová placka jako toho Globusu. Lidi se tady schrunčují, takový bych řekl, střední vrstva. Že se to jakoby oddělilo, protože tady tím, ne že by byl Lidl pro krám pro střední vrstvu, ale tím rozložením těch okolních krámů.
Pepko je hlavně pro ty děti, já jsem se pořídil trenky, tak uvidím, jak mě budou. Já jsem k Pepku hodně skeptický, i když tady v tom Pepku byl jako větší výběr, než ten, kolik Pepku, co v Plzni je. To je jako pravda. Já se potom budu těšit se podívat toho NKDčka, až bude jenom otevřen, protože mi fakt jako, by mě jako zajímalo, jestli tam je podobně ten výběr, jako byl třeba v té Rijece nebo v Církvici. No a já se konečně přesunu, se mrknout pro něco, ještě musíme do Globusu, tak musíme koupit jednu věc, tady všechno, tak jako jsme sehnali úplně všechno. Ta Šárka měla chodit na Pride, tak tady jsem na Pride nebyl. No a pokud ti zajímá, co za mnou bliká, tak to je ta rozhleda na Silvánu. To zase než v tom videu, jak se staví obchvat. Takže já se přesouvám, přátelé, dál. A myslím si, že to ta nákupní zóna na té Lochotínské nebo Karlovarské, jak chcete, má velký potenciál. A až se otevře ten obchvat, který vlastně straší za mnou, si myslím, že se může Globus trošku hrábnout. No, zahrabat. Uvidíme. Nechci být úplně skeptický, ale tady jsou třeba obchody, jako je Tidy, se tu konkoukastu udělal, ty dvě mazlíčky a podobně. Jo, jasně, útočí to na takový ty, jsou tu hračky Vicky, jsem koukal, tu Superzode, MK, Deichmann, Kik. Útočí to, synce, na takový ty střední vrstvy, to opravdu útočí. Na rozdíl od Globusu, který neútočil teď poslední dobou na něco, jenom tím, že byl na Plzni severu a v době, když byl uzavřen v okresi, tak trošku na tom bazíroval. Ale myslím, že Globus jako takovej, jak byl progresivní, tak hodně zaspal. Takže já se přesouvám dál a omluvte tu kvalitu toho videa, ale je tyhle na telefon a je to obyčejný vlog. Kamarádi, jelikož je ta krize, tak svým způsobem, hledajte se, už teď kupuju malý jogurt, už kupuju i velký. No, a kde mám, kde je baťoch do Rijeky, tak hele, tuto je kufr z Rijeky. To je ten kufr, to se mě rozbil, vole, tak dneska slouží jako výborný kufr do auta. Tak já jsem teď schválně nepřisvěcoval, ale když se člověk přijíždí, tak na rozdíl od Lochotínské obchodní zóny, vám tuto přijde jako, že tu nikdo není. To znamená, ano, chápu šetření, to je jedna věc. Ano, šetřit, šetříme. Tam mají taky ledky, šetří tam taky a svítí tam víc. Jo? To znamená, že tady se Globus rozhod takhle, zhasnou všechny stožáry. To znamená, že svítí asi 10 lamp, koukám, na celém parkovišti. Což zrovna jako v takovém šeru podtemnělým, když nevidíte ani jeden do obličeje, zna není jako zrovna nejlepší. Neberu to jako Globus recenzi. A to ještě nemluvím o tom, že když se přijíždíte k tomu vchodu, tak vy nemáte ani pocit, že ten krám je otevřený. Jo? A tady jasně Globus říká, máme míň lidí, nemáme peníze, tak jsme pozhasínali. Oni se vymlouvali na to, že šetří z energií, že ušetří třeba 25-30%, ale což je pravda. Ale v tutom to nebude. Jasně ukazuje ten Globus ekonomicky to, že má pokles. Že má pokles v tržbách a vlastně veřejně to přizná. Takhle jo, to je ta největší hloupost, co člověk může udělat, že v tuto chvíli to potom přiznáte. No, nestane podívat, jestli máme, jestli stříháme to, co jsme chtěli. To je jednu věc, mám to ani na tyčce, mám to prostě úplně takhle obyčejně udělaný. Takže se mrkneme, přátelé, jestli se nám to teda, jestli to tam mají nebo ne. Tak, takže projdeme a vidíte sami, že je to zhasnuto. Jo, že až vzadu v pasáži je trošku prostíceno. No, já jdu nakupovat. Je pravda, že jsou uličky hodně volný, jo? Že dřív tady jste se pobíjeli a nevěděli jste kam odjet. To je jedna pravda. A na druhou stranu říkám, to podtemnění, no, nenavozuje to tu nejvyšší atmosféru. A hlavně, když něco zapomenete, tak na jedné straně máte potraviny a na druhé straně máte vodu a tam přejdete. Vás fakt nebaví. Mně tu bylo akci na mandarinky za 21 korun kilo, tak jsem si říkal, vezmu si. Ty mandarinky byly hůř než citrony, ty vole. Takže nic. Takže zase dál. Je pravda třeba, že se koukal italské boxerky, ale jenom pětkový. Co se týče slipů, tak si myslím, že troje má Kik za 115 korun. A poměrně kvalitní. Tadle menší kvalita, 4 za 400. To je to, co ty lidi právě odradí. No.
A tady jen tak slipek, to je celkově v tom problém. Tak, to co jsme chtěli, to máme. Víš to? Tak, ještě jsem si koupil sprchový mejdlo, což bylo docela akci, bo výprodej palmolive za 30 korun. Jde tak na ty vole. A celkově jsem si koukal na ty mejdla, třeba jsem si koukal na sprcháče a dneska všechno moderní je, si způsobujeme to nějaký cool efekt. No, já úplně cool efekt nechci. To znamená, nemám rád, když mi tam prostě někde chladí nějaký mentol, něčom. A teďkom tu tady vlastně všechno to zboží je na to tak nastavený. To znamená, chceš cool efekt, máš ho. Nechceš ho, máš smůlu, musíš to koupit, nic jiného tu nemáme. A Globus teďkom nastavil zřejmě politiku vem a nech být. No, nevím, jestli to bude k nejlepšímu. Já říkám, zklamaly mandarinky, krásná akce. Říkal jsem si 21 korun za mandarinky, ty vole, to je superová akce. A teď najednou prostě oni byli zelený jak citrony a třeba podobně. Šárka říkala, kup si, víš tak, nějaký ponožky, nějaký slipy. Za tuto cenu nikoliv. Ve slevě ano, za stovku měli věci, ale to bylo pro liputány. A to co je normální, třeba přechod XLL, tak to tady prostě mají za 499 korun. Což vlastně nám říká, tak tady ne, to stopu koupit, dejme tomu do Kiku a právě do té nové obchodní zóny. A ta lukrativnost toho Globusu, který tady byl vlastně jediný, a dojde, že jsem celý Plzeň sever byl úplně jediný, je vlastně ta tam. Ty budete říkat, máš tady tmu, nechceš na tom zábradlí vidět, přátelé, to jsem na parkovišti. To jsem na parkovišti a můžu vám říct, že já mám s tím tam problém taky tady vidět. Jo, takže určitě tuto nebude. Teď mě oslovně moje vlastní auto, ty vole. Tuto není jako nejlepší systém třeba. Tak, víš to? Je úplně šílený. To jako, to by mě napadlo. Dřív tady bylo světlo jak ve dne. Kdyby aspoň nechali nějaký ty světla. A pozat si na půlku parkoviště. Nevím. Jo. Jako, se podíváš. To ten autobus, co jede, ikon, tak svítí víc. No, my pojedeme domů, přátelé, a to je dnešní vlog, tak asi všechno. Je docela jsem zklamaný, že Globus tady vlastně byl leta a byl Alfa Omega pro tady ten konec města, to je Ochotín, Košutka, a byl Alfa Omega právě pro Plzeň Sever, a on dokonce je v Plzni a je na okrese Plzeň Sever, protože stojí na Chotíkovským, tak se mi zdá, že nejde nejlepším směrem, a jde směrem právě někam do pekel. Tak přátelé, vy jste mi to nevěřili, takovýhle krásné světlo je na parkovišti v obchodní domě Globus. Podívejte se, je úžasný. No, podívej se, Globus jako takovej, absolutně krach na burze. Ne krach jako osobně, ale krach na burze, protože je to strašná škoda, že to si takhle nějakým šetřením, nebo co to předvádí, prostě si odraze zákazníky, protože ten obchodní dům opravdu nesvítí, jedině je to logo a vy opravdu nevíte, jestli ten Globus má otevřeno, zavřeno. Tím, jak se brzo smívá, tak je to absolutně zabitý a ten Lidl, tý ochotínský, ten nová prodejna, to úplně všechno přebere. Úplně brutálně všechno a myslím si, že jestli Globus bude zkomírat, tak to. Tady ho krám možná potáhne, že tady je pošta. Jo, že je v něm pošta, toho potáhne ho asi i ta jídelna, ale nevím, jestli ho potáhne zrovna ten krám jako takovej, protože opravdu to zboží ten Lidl, teda na to, že Lidl je Lidl kvalita a Lidl shit, tak ten Lidl teda to zboží má daleko kvalitnější. Teď tuto chvíli a teď tuto část, jo, a i ty ceny má prostě nastaven, proto ta bohatá, střední a bohatší vrstva právě zdrhla do toho Lidlu. Tak kamarádi, a to už asi definitivum a mějte se zatím hezky, já se s váma loučím a to je pro dnešek, kamarádi, všecko, ahoj Luky, čau.